Minulý rok jsem tam měl nějaké věci z Marvelu, ale to jsem to, jsme to nějak poskladali nějak trošku retro. Nevíme dopředu, jaké budeme mít dresy, abych si s tím mohl více pohrát, ale myslím, že se mi to letos povedlo trošku zkomponovat do sebe. Horní část, kde je velké logo motoru. Dal jsem hold legenda motoru, kde odchytali nejvíce zápasů tady v tom klubu. Roman Turek, pan Plánička s panem Vodičkou a Láďou Gulou, který je náš i vedoucí mužstva. Když jsme postoupili do extraligy, tak jsem to chtěl udělat nějak speciální, tu masku, a myslím, že se povedla. Na spodní části mám takové pruhy, které ladí v barvách klubu, které mě provází už od mládežnických kategorií, takže ty jsme tam zakomponovali a je tam malinký nastíněný logo tým. Zadní část masky, mám tam logo Saves Help, jako asi většina golmanů v extralize, českou vlajku, svoji přezdívku a nahoře mám ročníky rodičů a přítelkyně. Břišku mám stříbrnou, protože od malička chytám ve stříbrné a barev se bojím, takže nevím, jak by to vypadalo, takže já jsem zvyklý na tu stříbrnou a radši nechci to měnit. Kromě toho, že mě chrání před zraněním a je to součást výstroje, tak je to věc, na které se můžu vyřádit jak na betonech, tak na masce. Myslím si to sám, ale samozřejmě taky čerpám nápady z NHL a i od kluků, co chytají v extralize a v nižších ligách.